Schválně si tipněte, kdo se narodil 23. května 1943. Pokud si myslíte, že Felix Slováček, tak tipujete správně. A zrovna Felix se rozhodl oslavit své narozeniny zde na Střeleckém ostrově, kde se právě teď nacházíme. No a kdo mu všechno přišel pogratulovat? No tak například Ondřej Soukup, Jiřina Poudalová nebo také Karel Janeček. Oslava je aktuálně v plném proudu, tak pojďme se společně podívat. Obrovský životní úspěch, a sice ty jsi se nedávno vrátil z Itálie, ze Sanrema, kde jsi dostal cenu Gap Music Award za celoživotní dílo, tak řekneš nám něco o tady tom úspěchu? O tom se mě upřímně strašně špatně hovoří, ale byl jsem velmi rád, že jsem to dostal, nečekal jsem to. A na závěrečném koncertu, gala koncertu, prostě přišel Paolo, když se nespoňuje, jak se jmenuje ten prezident, a přidal mi tu cenu a je to taky krásný zlatý delfín ve skoku. Je to žlutý, není to asi, ale je to skutečně nádherná soška. A nakonec, když to takhle vedu, tak a oni mi to dali za celoživotní mistrovství ve na hudební nástroj, saxofon a klarinet, a nejenom doma, ale i ve světě, tak si toho vážím. My ti samozřejmě ještě jednou moc krát gratulujeme, protože samozřejmě děkuju moc krát. Tady si tenhle potlesk je jenom pro tebe. Jsi neuvěřitelný muzikant, takže na tebe, na Felixe, všichni tě připojeme na Felixe. Ještě jednou připomínám, že pijete výborná luxusní moldavská vína. Děkujeme moc krát ještě jednou. Ano, pan Zbytek, ano, děkujeme moc krát. A pan Masopust, ano, děkujeme moc krát. Říkám veřejně, že mám Felixe rád a nezbavím se ho, jako on se nezbaví mě, tak budu hodně zdravý. Já ti přeju dobré diagnózy a milující okolí na zdraví. Ať je Felix! Ať je Felix, přesně tak. My vám, Karle, moc krát děkujeme. Bylo to nádherný. Tak, děkujeme. A samozřejmě... A já první jsem s panem nejstarší, tak mi musíš poslouchat svůj. Já tě poslouchám na slovo. Vždycky jsem, když jsem byla v rejži, tak jsem hovala Slováčka. Pejskala jsem si mu, co mě kdo udělal. Protože jsem to dlouho nedělala. No, jsem zvěděl. Nic se neděje. Podkrát děkujeme, dámy a pánové. Pojďte, já až podržím to, tak já to podržím. Chcete do mikrofonu něco říct? Ne, mikrofon nechci, děkuji. Málo práci. Mikrofon radši ne.